Právě posloucháte experimentální rozhlasovou hru Terapie. Scénář a zpracování Štěpán Pichl. Přejeme příjemný poslech. Jak se dnes cítíte? Měli jsme minule velmi intenzivní sezení. Říkal jste, že jste cítil úlevu, když jste o tom poprvé mluvil. Ano, bylo to osvobozující. Myslel jsem, že mě ty myšlenky budou pronásledovat navždy. Ale teď mám pocit, že jsem našel nový směr. Nový směr? Můžete mi o tom říct něco víc? Jistě. Víte, poprvé po dlouhé době se necítím jako oběť. Cítím se jako někdo, kdo má kontrolu. Kdo má plán. To je velmi silné vyjádření. Co se změnilo? Jak jste došel k tomuto pocitu? Myslím, že jste mi pomohl pochopit, že všechno má své řešení, že existují cesty, jak se zbavit problémů. Říkáte problémy? Mluvíte o něčem konkrétním? Myslel jsem, že jsme minule mluvili o pocitech viny a zodpovědnosti. Ano, o tom jsme se také bavili. Ale řekněte mi, doktore, věříte, že jsou lidé, kteří si zaslouží být potrestáni? No, to je zajímavá otázka. V terapii se ale zaměřujeme spíše na to, jak se vypořádat s vlastními emocemi, než s morálními soudy. Ale vy jste říkal, že někdy musíme dělat rozhodnutí, která nás osvobodí, i když jsou neortodoxní. Promiňte, ale nevzpomínám si, že bych řekl něco takového. Mohl byste mi to připomenout? A samozřejmě. Myslím, že by bylo ale nejlepší, kdybyste to slyšel sám. Pokud se cítíte zahnán do kouta, někdy je jedinou možností zbavit se problému. Kdy to bylo nahráno? Se nikdy nedozví, pokud to uděláte správně. Tělo by mělo být skryto tam, kde nikdo nehledá. To není možné. Mohl bych vám také doporučit. Já bych nikdy... Doktore, přemýšlel jste někdy, proč jsem si vybral právě vás jako svého terapeuta? Já nevím. Nevím proč. Víte, najít terapeuta, který studoval také chemii, není tak jednoduché. Vaše znalosti mi přišly opravdu vhod. A právě proto vám musím poděkovat. Právě díky vám jsem získal vše, co jsem potřeboval. Nejprve si opatřete dostatečné množství kyseliny sírové, která rozloží tkáně a svalovinu. Když je tělo rozloženo, použijte peroxid vodíku, který zničí veškeré stopy DNA. Hlavně... To nemyslíte vážně. Nevím, kdy se tu náravku sebral, nebo jak jste ji sfalšoval, ale zásadně odmítám hrát tuto vaši hru. Takovéto informace bych nikdy nikomu neřekl. Ale řekl jste. Pomohl jste mi víc, než byste si kdy uvědomil. Díky vám jsem našel způsob, jak se zbavit svého problému. Já vás udám. A jestli to je pravda, tak sebe taky. Tohle je šílenství. Já vás k ničemu nenavedl. Musel jste mě nějak zmanipulovat. Doktore, nechtěl byste se už probudit? Kam jste chtěl jít, pane doktore? Já jsem chtěl... Já nevím.
O čem jsme se to bavili? Promiňte, tohle je neprofesionální. Jen jste měl asi těžký okamžik. Posaďte se. Mimochodem, když máme další sezení, víte, opravdu mi tyhle terapie pomáhají. Líbila se vám tato epizoda? Montagovy příběhy najdete také na Spotify, Apple Podcasts a dalších oblíbených platformách.